4, 3, 2, 1. Now it's time to have fun. Attention! It's number one. Ahoj. Takže poslední atrakce je Extensor Breakdance. Off ride. A tím se loučím z Bratislavy. Atención! Mám se trochu zaklepaný obraz. Začíná se mi třeba struka, že už trošku přitohuje. Atrakce Breakdance. Suprový je, že to řídí ženská, mladá holka, a která to umí perfektně řídit. Je to bomba.